Takže ahoj, já vás vítám u mého speciálního videa za poctu nějakých 20 odběratelů a 1000 zhlédnutí. Tohle bude taková vlastně i tématový video, i taková informačka a na pozadí uvidíte, že poběží vlastně Modern Warfare 2 a potom bude i jenom takovej For Fun Team Deathmatch s Modern Warfare 1. A to bude jako normální, ne promot, jenom prostě takový For Fun hraní jenom na levely a na perky a na takovýhle, že to nebude promot a tak. Takže tady jste viděli teď první můj kill, ale tohle nebude takovej koment té hry, ale bude to spíš takový tématový video. Takže určitě na poprvé vám řeknu, čím vlastně nahrávám, nebo čím vlastně i renderu a takhle. Všechno se dozvíte. Takže začneme vlastně asi tím, čím nahrávám. Nahrávám frapsem, prostě ničím jiným nenahrávám, jenom tím frapsem na tyhle ty hry, jako Modern Warfare 2, 1, nebo takovýhle ty střílečky a takhle, kde se to jede na víc FPS, tak prostě nahrávám na 60 nebo 50 FPS a jinak nahrávám na 30 třeba Minecraft nebo takhle. Ale vlastně nejlepší je na ten Minecraft asi fakt těch 30, nebo jestli chcete víc, tak víc, ale pak to bude fakt to je zbytečný a při tom renderu budete mít prostě dlouhý render, což není zrovna dobrý. Není to dobrý jet na těch hodně FPS při těch mín náročných hrách, pak nevyplatí se to a ten render vám to dokáže. Takže to bylo k tomu nahrávání asi všechno jako videa a teď ještě zvuk. Zvuk nahrávám, když komentuju hru jako přímo v tom přenosu, prostě takovým live streamu nebo takhle, tak to nahrávám rovnou vlastně tu hru tím frapsem. Není to jako tím frapsem, to je takový horší, si myslím, ale to Audacity je fakt lepší. Prostě tím vlastně nahrávám zvuk, když komentuju třeba tuhle informačku, tím komentuju. Tak a to Audacity je fakt dobrý v tom, že prostě kvalitní zvuk, hodně stříhání, si můžete upravit ten zvuk, prostě hrozně moc možností. Opravdu hodí se to dost a i ty prostě ty efekty a tohle, fakt to má hodně věcí, který se fakt hodějí nebo takhle. Takže doporučuji určitě Audacity vlastně se dá stáhnout i na netu, prostě všude je to teda bezplatný program, takže určitě si to pogooglete a určitě vám tam vyjede hodně odkazů a takhle. Tak, to je asi všechno k tomu nahrávání jako celkovým, pak renderuju, dřív jsem renderoval teda MovieMakerem ty první videa, ale teď renderuju vlastně Vegasem, ale nevím, jestli je dobrý ten MovieMaker, protože jako koukal jsem třeba, že nabízí to, že už rovnou jako ty videa se ukládají, nebo to renderování už se rovnou nahrává na YouTube, nevím. Ale nahrávám, teda já furt s tím nahrávání, renderu teda tím Vegasem normálně do HDčkový velikosti 30p. To je, myslím, že to nejlepší asi, že to jako těch 1080p se hodí možná na nějaký krátký a fakt jako důležitý, nebo videa, kde chcete fakt mít prostě to nejkvalitnější rozlišení, co je, ale nevím, no, tohle je asi fakt nejlepší prostě ten render na takovouhle úroveň. A určitě, když třeba nemáte monitor jako já 16:9 nebo takhle, ten formát, tak je dobrý na to mít sizer. Normálně si pohublete nějaký úplně jednoduchý sizer, prostě nevím, nějaký klidně zadara nebo něco, fakt jako neříkám jako, že se musí hned jako všechno kupovat, všechno nahrávčí kupovat, takovýhle prostě všechno mít zakoupený, licence a všechno. Ne, jako fakt třeba i to Audacity vám stačí fakt zadarmo a je to fakt perfektní program na nahrávání zvuků, jako doporučuji, fakt perfektní. Tak,
render, to je asi všechno a vlastně ten sizer funguje tak, že si vlastně přenastavíte tu velikostí obrazovky nebo takhle. Já s tím teda moc zkušeností nemám, ale už jsem ho použil jednou. Tak a vlastně teď už malinko k tomu komentu téhle hry, je to taková, byly tam občas lagy toho serveru teda, bohužel stává se to. A jinak perky na tom, na tým dvojce mám, teď vlastně vidíte mě hrát s ACRM, s Suppressorem a jako sekundárky mám USP 4.45, může tak nějak. Tak a to je se stopovkou. Tak a vlastně ty perky jsou Scavenger Pro, to je, že vám to umožní prostě hodně mít munice za začátku, když se jako respujete, ale musíte mít jakoby tý hodnosti, nebo tý toho perku mít vlastně hodnost pro, že to je takovej ten, to je vlastně ta druhá úroveň toho perku a to je, že máte prostě mnohem větší výhody, že když ten perk používáte hodně a hodně se vám uplatňuje, tak vlastně se vám upgradeuje na tu hodnost, nebo jak bych to řekl prostě pro. Tak a vlastně tato zbraň je od levelu 44, pokud se nemýlím, má hrozně moc jako modifikací, nevím, jak od herba, cenzeru, nevím, fakt nevím, extra max, thermal sight, fakt nevím, hodně toho má prostě. A pak těm perkům ještě druhý perk je ten deep impact nebo něco, nějaký ten perk prostě, který vám dává víc damage na zbraně. Stopping power, jasně. Stopping power a ten vám vlastně dává vyšší damage na vaší zbrani a to je takový jenom, že bez tohle perku se fakt asi neobejdete, když chcete nachytat pár těch týmů. A třetí perk mám teda Ninja Pro, což je vlastně perk, kde máte, když máte pro, tak máte silence footsteps, že nejste vlastně slyšet to, když vy důpete vlastně, ano, teď bohužel bude ta migrace a hrozný lagy serví, no a že prostě vás nepřítel neslyší a máte jako rychlejší třeba aiming a takhle. Tak a vlastně ještě ty killstreaky mám 3, 5, 7 za 3 UAVčko, což je asi ten nejúžitečnější killstreak, který je vlastně asi v každý hře Call of Duty, teda víš to. To nabízí jako to. Za pět mám Predator Missile, což je vlastně taková ta raketa, kterou řídíte tím notebookem a za 7 kill strike mám Epic Helicopter, ale bohužel ten mi v tomhle hraní, nebo tohle, jak vidíte na pozadí, fakt uniknul jenom vo vlásek, že mi třeba chyběl jen jeden kill, nebo takhle, fakt to je zanedbatelný množství. Teď zase mám Predator, tak co se z toho vykuba vlastně jeden kill, že do tohohle snipera sundáme. A jsme první 25-10, prostě takový hrozně asistový score tam mám, no vlastně dva, no asisty, ale stejně prostě ty asisty. No je to škoda, že až od těch Black Opsů dvojky máte až ty score streaky, no myslím, že by to bylo lepší. A to bude asi tak těm perkům a killstreakům všechno, vlastně tuhle zbraní mám s ní nahrát to hodně, ale věřím, že máte i vy svý klas, máte, jste na ní zvyklí, hraju taky třeba s Interventionem nebo s UMP45 těma chlapičkama. Ale já moc teda nejsem příznivec submachineu nebo nejsem třeba ani rusher nebo takhle, ale fakt máte každý svojí klasu, svý perky, teda pokud samozřejmě tuhle hru hrajete, nebo znáte ji, nebo znáte kamaráda, který má tyhle a tyhle perky. To je asi tak, a když se s tím kdy bude ta migrace, nebo už byla, já opravdu nevím, že jo, nebyla, určitě nebyla. To bude až teď ke konci, že teď vyběhnu vlastně na tu louku za tímhle kontejnerem a teď to tam bude hrozně lagovaný tím serverem, bohužel prostě jsou to lagy serveru, nejsou to lagy kompu, teď dám tab, že jo, samozřejmě vidíte prostě lag serveru, to je prostě u těch šestek úplně otravný, prostě ta host migrace a tohle, tak je to takový blbý, ale když chcete hrát třeba nějaký Clan Wars nebo takhle, tak bez toho z týmu se asi zhruba těžko obejdete.
protože přes ten Steam se vlastně hraje úplně cokoliv, co se týká Clan Wars a takhle. Ale tohle už bude asi konec tohohle videa, nebo vlastně konec toho, jak hraju MW dvojky a teď nastane, nebo teď vlastně bude video z MW dvojek a to bude normálně komentovaný už ve hře. Takže doufám, že tohle tak nějak se aspoň povedlo tím komentem nějak trochu oživit a uvidíme se hned u dalšího videa vlastně na ty MW dvojky, nebo jedničky vlastně. Tak jo, zatím, čus. Takže další náplň vlastně tohohle speciálu bude COD 4. Tohle je normální, že mluvím a hraju do toho, ale jelikož nahrávám s tím prapsem a jedu na těch 50 nebo 60 FPS, tak nevím, jak to bude s tou výkonností, to já jsem řekla jet na 250. Takže nevím ani finálový score, opravdu netuším. Ale tady jsou ze strajky vlastně 3, 5, 7, myslím, že jo. Normálně za 3 radar, za 5 airstrike a za 7 heli, helikopter. Takže uvidíme jak to bude, ale nebude to taky nějaký jako extra dlouhý, bude to prostě chvilku takový video, tak máme airstrike super. Tak uvidíme, co nám přinese za štěstí. Tak video. Další kill, a už mi došlo ammo. Takže to je brutální náskok, to je 11-0, tak si nám jistí jen 16, ale je to jako dávkovačka, nebaví mě prostě. Tak, určitě představíme si mou klasu vlastně, já jsem teprve 14. level, takže nemůžete očekávat něco, že bych tam hned desert a jídla nebo takhle. 14. level, maximálka, nebo maximální level je tady 55 a já mám vlastně, jsem na level 14. A vlastně ty perky, co mám, takže nevím od kolikátky jsou levu, ale mám 3 speciální granáty, není to smoke a takhle, ale je to prostě flash nebo ten steam, takže 3 speciální granáty, pak mám deep impact, což je větší gimmick v braně, vlastně na hardcore je to celkem dost jedno. A pak mám, tuším, že Steady A nebo Deep Impact, nebo něco takového, Extreme Condition, pak nevím, ten třetí. Tady žádný Dead Strike a tak tohle není, takže... Takže tady nejsou třeba jako... Mnoho dvojka, nebo takhle, třeba Dead Strike, Market, nebo takhle, prostě... Tady jsou jenom takhle tři smoky na kvěl smoky. Další tabu. Je tohle, tohle je prostě fakt klasický public, no žádný promot, jenom takový levelový public. Je fakt fun. Já tohle vůbec nehraju takhle, já trochu mi to nebaví, já hraju jenom s tím promody. A tohle jedu, nejedu normálně demo, a tím to met normálně jedu přes krát, že to nahrávám. Nejmenuji to tohle, to je fakt to hra. Tím jsem přišel, tím tak jenom čekal přihře. Uvíme, že to bude všechno lepší. Jo, to je vlastně... Jo, deep impact a... Na tohle myslím, že jen only crossfire, takže bude jenom a pak crossfire, nebude žádná třeba strike backlog, nebo district, nebo takhle. Vždycky zamahli nějaký tak. A ten začátek vždycky té rozhořské je prostě nejdůležitější. Prostě jestli nemáte dobrý začátek, tak vám to ještě nebude asi všechno. Takže doporučuji na tenhle, to je takový ten, když hrajete promo. Vlastně je pro rešery, ale tady ještě asi na pokojní spadlit moc nerastuje. No jasně, ten 20 hodin, to prostě bude opakovačka, ven na nic nejde. Takže je level 3, když hned mám R7, to je to trošku nejlepší slib. Zasnite, tak se nejde vidí. Ještě mi někdo potřeba slipu, já se chci zaslipu. Je, R7, to je to trošku. Airstrike, no airstrike, nebo to, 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 neb
byl pak tady nějaký tým. Jo, tak vidíme si spání smrti, jak nám to smrti dá. Mám teda tyhle vody výšky, přesto mě to nejvzbaví, no tak tady byla jsem tyhle smrtiny. Asi dobrý mám vlastně nic. Máme jeli. Tam nemohu vlastně. Tak. Jo, tady dobrý ten připravený, kdyby se tady měl na prvě. Pohodně, jo. Tak se tady jde. A nádej, jasně, Marku, tam. Já tady hraju na pan Basta, takže jsem tady jde, a musíme to si jako lidi. Mimochodem, já teda, ať mluví na to, já to zkuším s tím skonfigem, ale konfigy na tohle jsem asi musím mít, protože tak to vám za ten klíčení. Konfigy na tohle, jedině konfig na promo. To jo, to teda konfigy, ale jinak to nemá cíl. Myslím si asi zpátky, ale se... Já asi zpátky, protože to baví asi jiný. Já se trošičku rozehrám, já jsem trošičku připravil ve škole. My měli velkou, to měli do hodiny, nevím, tak to se x-ray, jo. Nějaký perk zadarmo hodin. Cítí, ne! Ty tam půjde na, tam půjde na. Tam půjde na. Nějaký zkoušku, nevíte, že je. Tak ledí na den, leď. No, další půl. Tyjo, ty nadechy tady fakt prostě lítají jenom. To je prostě něco hodně, který je to úplně lítají. No, hledě, co se zjistí, že zlej, který zrovna fakt rád nemám, prostě. Prostě to fakt ne. Já tam tak teď hledu smoutu, až to je to zvláště, že tam hledou, to nebo nic bude. Nebudem lejtlat munici. Snáč, no, nic moc, no. Tohle to je to. A ty jdu se všechny, jo. To je něco masického. Vítka. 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 Vítka
si předtím jsme dali do čtyři. Takže je docela jakýčko. Ale nás si nebude volnit. Nebude. Ale to je úplně na nic. Počkej, to je moje? Jo, to je moje! Díky. Super. Říkal, co mě tady zabíjí. Ne. 22-15. Tak jsme si nějak zlepšili skóre. Tohle, teda tenhle díl bude dlouhý, nevím, fakt asi nebude to nějaký protahování, bude to, myslím, co to 20 minut a možná. No, taky bych chtěl, to je takový. Ale bohužel to nejde, protože naši kamarádi mají velice velký smysl pro humor s nadama. Asi to nejbližší budou prostě poznáme. Ne! Že mi to nenapadne, že mi to nenapadne. Tak, kde uvidíme enemyho hned pro něj počínat. To je prostě nenajtý. Teď je, já tě zabiju. Wow, wow, wow. Ne, já nezemřu, ty zemře. Musíme to vytáhnout, musíme být aspoň druhý. Druhý to nevím, protože my jsme dost ten začátek už pokonili. To je tím třeba přesvětla, se jdou v lodí. Tak, jdeme do rováčů, no. Musíme jít na e-boty, jo. Já jen vypůj, ty jo. To ne? To ne? Je, on měl líbil, to bych taky chtěl. Je to ten teda hned to měl tak. Přeleď to a zabij to. Zabij ty na A. Prosím. Jdu bez bolků, ročku. Ach jo. Tak to tady je tím jak pročátky. Ach jo. Ach jo. Kdo si to dá pročet, kde? Pověz. Pověz mi toho. Tak tady, už ho zabili. Já se asi nechám zabít, protože já nechci zajít. No, tak jste mi to přání splnili dřív, než jsem se stačil ještě rozmyslet. Díky. Tak, ale ať víkend je tam z toho. To nevím, jestli z 50 FPS. Wow. Nevím, jestli bych přišel tam s 50 FPS, ale... Wow, já někoho trefil. Uho? Jsem ani neviděl teda. Wow, další bez mrštky. No, na loušenci na to dej první. 10 kostrů. Sorry, ale 20. Najíc. Já tyhle publiky nehraju prostě, takže nevím. Ale zač, to je zač, já to viděl. Já to viděl. To je na 50 FPS, to je na to a tak to je brutální za mě. To je úplně smíšná. Ježíš, no na kameru se nepřál to vzkázejí. To je radost. No já jsem viděl. Já jsem taky s rodinou trefil. To je čipa. Ale hytí tě? Hytí. Tak nic. To je jiný droj. No, tam prostě jsou.
kdybychom si to jako vynahradili, chvíle jak máme spolu, tak to dvakrát víc jako na co nedmí, tak dvakrát víc spolu. Tak, běžíme, tenhle kola ještě skončí, tak asi už tenhle ten to podnikování asi ukončím, protože myslím, že to už bude hodně dlouhý s tím příďakem COD 4, takže to bude asi hodně dlouhý raně. Tam teď je hezké, teď je vlastně čtvrtek, 7.2. snad. Tak snad to bude do, buď někdy do soboty, snad jít dřív, zítra v pátek, snad to bude přijedu vlastně, ale snad to bude někdy prostě teď do začátku víkendu, já nechci, dobře, stalo se, ale. Vyletíme moje haly, jo, mám to, super. Začít se moc znovu nestrýtí. To je to špatná haly, takže prostě když máte haly, tak prostě pak žádný to strýtí nemůže tam, protože máte vlastně haly. Je to takový, že vlastně, jo, nebo jak se to neříká. Tak pojďte, pojďte. Ne. Já se tady čempnu, ne, zabiješ. Ne! Jsem tam měl ten umístěn. Tak se tady. Bum. Cože? Zabiješ. Wow. Přesmrštili, pěkný. Další kill, takže airstrike. Ne, Helena, ne! Vylez, co tady, já to jdu na jíličku. Měla bych to opravdu jo, vyhrám ještě super. Takže jsem druhý. O dva levely se neposunuli. O dva levely se neposunuli hodně. Tak jo, tak já vám děkuju, že jste se koukli na toto video. A koukejte se dál. Díky.